Jistě. Nedíval ses náhodou na Starý Kolín, na zastupitelstvo? No, to mi Pavel hlásil nějak, že tam mají zdražení a tak dále. No, ze 14.4. nám přišlo usnesení z 5. zasedání. No, že to má zveřejnit, už to zveřejnil. Dneska to přišlo. Jo, a já byl to na rok 15, to znamená, že bych to asi nějakým způsobem musel dopočítávat zpátky na rok 15. No. Do čtvrtletí jedno. A to jak se to vyřeší, to mě je jedno. No to jo, tam jde spíš o tu kalkulaci, viď? Kalkulaci stočného pošlu následně, píše pan inženýr Železný. No, ale on to má na internetu snad zveřejněný, jo, ale nebo i v tom zápisu, jako přímo zápisu, ale v tom se člověk nevyzná, víš, tam prostě vemeš nějaký položky a teď dokáž už to taky nebo není. No. To je to si do ruky nějak sami, ale to bojím, to je hrozný starost. Nevím, možná uvidím tam, já jsem přemýšlel o tom Jirkovi Štěpánovi, že bych se s ním slez a bychom něco upekli, že bych se mu dala voda i kanalizace a že by se nějaký ceny prostě jako stabilizovaly třeba na nějaký období, víš, nebo něco, no. Jo. Ale to je daleko. No, to jo. Nejšlet, no, ani. To je daleko. Já když jsem jim tady dávala, že jsou teda 2 kandidátky, přišly, že jo, ne teda se jménama, ale jenom, že 2 strany, tak oni to tady vítězoslavně večer hlásil a on říkal, no já už to vím, já jsem byla u Kotenový. A říkám, aha. No a ta Kotenová to má samozřejmě ušlápet. No, to je jasný. A důležitý, že on tam nebude. To byl mák. A to jako čekal, nebo jako on čekal, že bude mít 2, nebo to? Ne, on nedá, nebo to on nedá. Jo. No, on jako koukal, že jsou 2 prostě, no. Takže si asi myslel, že toho bude víc, no. Byl takovej. No, jinak včera přijel až 2:30, já se tady určitě stavím, tak až 2:30. A dneska ještě taky ne. A ona tam chodí po ránu? Málo. Ona už nechodí na 7, přijde třeba k 8 a v 8:30 je v čudu. Ona tady Hošanům, no, to víš, že jo. Ona tady Hošanům rozdává práci, řadu práce. No, já jsem si nevšiml, že by si někdo něco dělal. Co dělají Hošani? No různě, teď oni tady zametají, rovnají na vlečce bordel, dělali u hřbitová, no. Tam práce je vidět, je tam jako... No to jo, no. Ale teď tady dělali okolo obrubníků. No a to jinýho, že jo, no. No co jinýho s nima, no. Russo, to je generál, viď. To je debil normální, to je maštěná palice. Úplně, on mi tady na mě a říkám, podívejte se, pane Russo, tady budete poslouchat mě. Co se týká práce, si vyřizujte z Karin, co se týká papíru, tak jenom já. A nebudete mi vůbec do toho mluvit. Dostala jsem na něj, hele. No, protože on byl tupej. On je tupej, úplně tupej. No, on je tupej. A on mi včera tady sebral, koupili se jim boty a no, tak tady mám mít rukavice a říkám, nechte to ležet, až vám to rozdělím, tak to budete mít. No, hroznej. Blb. Ne, on je hloupej, jako hrozně hloupej. No, tak já tady ještě dohaduju s nima. No nic, ale někdo zvoní, tak to bude. Jež tam něco. Tak jo, zatím. Čau.